Vlastně to taky, jako kdyby těch těch kroků, co jsme udělali s bránou. Ne, stopka! Ta by se rozmočila. Na druhé, tam, tady. Ne, tady. Tady, naše to no, vidí. To už bylo, takže 20. Denko, uhlí. To na komu ne? Ne, tady pojď, tady už to nebude natáčet. Můžeme po druhý, to náhodou jedno. Teda vede Peťa, tak rozhoduje ona. Zajíte se za to želmu, jo? Zasadíme, ne? Ani.